Ahoj, krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude zase nechtový tutoriál a dneska to sladím do růžových barviček. Plus tam hodím trošku tý stříbrný ještě a já teda budu jako dělat takový špičky. A na to použiju tady tenhle ten štěteček. Je takový zkosený. Já mám všude třpitky ještě od toho minulé, jak jsem to odlakovávala všude kolem nechtů, tady mám nějaký, prostě úplně se mi to zažralo do nechtu, nejde to umýt. No, to je jedno. Už jsem nanesla podkladový lak a já si teďka zase tady na ten něco od CDčka použiju tady tenhle, ne, ještě prvně chci světlej. Použiju tady tenhle růžovoučkej lak od Colorami Maybelline a tohle je od stín 262. Já si to tady vykecnu víc a ještě víc, budu potřebovat toho víc teda, no. Tak, to by se nám mohlo stačit. No, já si to dám tady bokem a vezmu si teda ten štěteček a udělám takhle zkosenou hranu. Zkusím se to teda nějak vybarvit, což bude asi problém tímhle štětečkem. Však já budu dělat ještě víc vrstev, takže abych to měla jenom aspoň takhle předkreslený. A pak tady udělám vlastně druhou. Prostředníček nechám. Tak. A malíček. Takže nějak takhle zatím. A pak na to dejte vrstev, kolik ještě potřebujete. Já pak řeknu. Takže já jsem dala tři vrstvičky a než nám to zaschne, tak ještě vezmu znova ten stejný lak a přelakuju s ním celý prostředníček. Tak dávám toho trošku víc. A teď si vezmu tady tyhle ty růžové kytičky. A ty tam jednu nalepíme, až nějakou chytnu, pojď sem ty mrcho. No tak. Ale. Nemůžu nic vybrat. Takže já se tady takhle dám bokem kytičky. A teď už je snad naberu. No tak, to je teda super. Takže já to tam nemnechtem. A teď to tam teprve přitlačím. Jo, ono se to bude furt nadzdvihávat, tady ty kytičky. Já to tam pak přitlačím, až trochu zaschne ten lak, tak ono, jak to bude už lepivý, jak je to mokrý, tak to ujíždí kam se chce. Pak to tam teda zatlačím. No, ještě a počkám, než zaschne teda ještě tady tenhle ten lak. Teď si vezmu tady ten tmavě růžový lak od Gabriele Salvete, tohle od stín 120. A ten budu dávat vlastně napříč tomu světle růžovému. Takhle. Nebo jak to děláte se šikma, tak to je jasný, že vám to prostě tady uteče někam bokem, kam nemá.
toho stačí jedna vrstva, protože je dost tmavej a pigmentovaný, takže to je super. Ježiš, no, je tam celý zaplácený, to pak odlakuju. A takhle zbytek nechtu. Tak, teď si vezmu průhledný lak a takovýhle jakože stříbrný kuličky. Ty jsem si teda trošku přesypala semka, protože jsou jak živý. A pomocí tohohle je budu teda nabírat a pokusit si je tam někam dát. Takže tady si udělám takhle trošku jako dupku. Tak velkou. Proč tak velkou? Stačí malá. A kap jsem vás to šoupla. A teď to tam budu jako nabírat, to bude vtipné. Že jedna, dva a tři kuličky. Takže takhle, tři kuličky. Ještě vám to ukážu tady. Stačí malá tečička. A zase jedna kulička. No tak, kuličko, zůstaň. Kulička mě má ráda, nechce se mě pustit, takže se vyberu jinou. A třetí. Tak, a takhle, všude. A pak už dám jenom topkou, ta bude to hotový. Takže tohle už je celý výsledek. Já jsem konečně spokojená. Tohle se mi líbí, konečně. Asi po několika měsících se mi konečně něco líbí. Jakože fakt líbí. Jinak jsem vždycky to ráda hned odlakovala. Takže to vypadá nějak takhle. Já si to pokusím přiblížit. Tak. Promiňte, já jsem to ještě nějak neočistila, jak je to ještě takový začuněšení. Takže takhle. Snad se vám tento návod líbil. A já se s vámi těším dalšího videa. Ahoj!